Dobrý podvečer, vážení přátelé. Opět dnes je nad dopisy posluchačů pořad nikoli v pondělí, ale ve čtvrtek. A to proto, že jsem chtěl vám zprostředkovat rozhovor a povídání s europoslancem Ivanem Davidem, který neměl jindy čas, protože odlétal na schůzi Europarlamentu do Štrasburku. No a tak jsem to udělal tímto způsobem, abych vám řekl věci, které mě v podstatě, řekl bych, tíží na duši, nebo které mě zaujaly za poslední týden. V první řadě bych chtěl navázat na pořad s panem inženýrem Vladimírem Štěpánem, který tam řekl jednu zásadní věc. A to, že by lidé, kteří jsou vlastenci, ale ti skuteční vlastenci, kteří opravdu se snaží pro tu naši zemi chtít to nejlepší, tak by měli začít trochu přemýšlet a neměli by skákat na nalep různým nastrčeným figurám. A on tam řekl jednu věc, je potřeba si na té vlastenecké opoziční scéně udělat pořádek. To je to, co já říkám už velmi dlouho. Znova musím opakovat, velké množství lidí je tam nasazených, aby dělali přesně to, co mají za úkol, a to je roztříštit tuto vlasteneckou scénu. A daří se jim to. A dostává se jim sluchu. Jedním z nich, který nadává na všechny, a znova říkám, odkazuju na pořad s panem Štěpánem a na jeho slova, tak je Martin Koller. Vy všichni, kdo ho posloucháte a vzpomínáte si, tak on nadává na každého a vymýšlí si, kombinuje všelijak, aby to vycházelo negativně, na každého, kdo je trošku schopný tu skutečnou opoziční scénu povznést. Posledně si vzal do úst, abych byl slušný, pana Druláka. Neřekl už spoustu dalších věcí, že pan Drulák byl jediný, který hájil vlasteneckou scénu na tom ministerstvu zahraničí, že byl jediný, který se bránil tomu diktátu. A další věci. Už předtím se pouští do každého člověka, který má opravdu snahu něco udělat. A já jsem rád za slova pana Štěpána, že všichni členové, kteří byli přítomni na tom jednání těch odborníků, odsoudili chování pana Kollera. A jenom si uvědomte jednu věc, jak moc lidí mu na ty jeho lži a zavádějící informace skáče. Ani o něm nic nevědí. Proč jsem si pana Kollera před lety vzal do Svobodného rádia, do studia Beta, jako vojenského odborníka, jako analytika? A jestli si vzpomínáte, a vemte si 2 roky zpátky, ty pořady jsou v archivu, tak jsem se s ním nebavil zásadně o politice, ale vždycky jenom o vojenských záležitostech. O naší armádě, o tom, co se tady děje, o nákupu nových zbraní, kterých se hovořilo, o přezbrojování, o zbraňových systémech. Chtěl jsem s ním hovořit o zbraňových systémech druhé světové války, což se mu do toho nechtělo, ale zásadně jsem se s ním nebavil o politice. Všechno se to změnilo, když byl na výslechu na Národní centrále proti organizovanému zločinu, jako i my, k tomu se ještě dostanu. A to kvůli tomu, jak tady prohlásil o počtu těch biologických laboratoří na Ukrajině, které tam Američani udělali. Těch informací je již třeba z Al Jazeera víc a taky z izraelských zdrojů, takže to je potvrzené. Ale přesto, kvůli tomu, že to tady říkal, byl zavolán k výslechu a od tohoto výslechu se naprosto otočil. Už vůbec nechtěl hovořit o tom, proč jsem ho sem zval, o probíhajícím konfliktu na Ukrajině.
už vůbec nechtěl hovořit o naší armádě, už nechtěl vůbec hovořit o tom, co se tady objednává, ty kulomety, ty auta osobně a tak dále a tak dále. Ale všechno to obracel jenom na házení špíny na opoziční politiky. A když si vezměte jenom těsně před tím, než byl na tom výslechu, tak před volbami 21 ještě prohlásil, že tady je jediná opoziční strana, která má smysl, je to SPD. A po tom výslechu mluví úplně opačně. Není to zajímavé? Další věc. Najděte si v archivu DVTV rozhovor s panem Kollerem, paní tou Drtinovou, z roku 2014. V tomto rozhovoru pan Koller, je to v archivu, najde se to tam, hovořil o tom, že vůbec nemá, že je příznivcem NATO, že nemá vůbec nic proti tomu, aby se postavil v Brdech ten americký radar. A mluvil o tom, že protože sloužil na dvou misích NATO v Iráku, a já podotýkám, viděl si slušné peníze, ale tomu nezávidím, tak že je příznivcem NATO. To už zapomněl, co říkal? A nebo tak otočil? Nikoli, vážení. To je všechno dělané sofistikovaně. On potřebuje, aby získal posluchače, proto hovoří explicitně, proto hovoří familiérně, proto hovoří tvrdě, aby získal posluchače, aby jimi mohl manipulovat. Prosím vás, uvědomte si jednu věc. Zeptejte se pana Kollera, který z vedoucích činitelů opoziční smlouvy mu nevadí. Já znám jednoho jediného člověka, na kterého neútočil, na Ivana Kratochvíla. To je jediný člověk, na kterého neútočil. Ivan Kratochvíl je v podstatě teď díky tomu stíhání postaven mimo, ale on se nevzdává. Jinak na všechny. Vzpomeňte si jenom, kdo dehonestoval Marka Obrtela, když byl velitelem československých vojáků v záloze za mír. Dehonestoval ho doslova v televizním programu Martin Koller. Udělal z něj úplnýho pitomce. Výsledek byl tím, že Marek Obrtel se vzdal velení to, co založil československí vojáci v záloze za mír a odešel. Na základě pana Kollera, na základě jeho invektiv. Úplně ho znectil. Přitom Marek Obrtel je čestný člověk, na rozdíl od pana Kollera vrátil vyznamenání, která dostal za působení v NATO a distancoval se od NATO. A znova opakuji, prosím vás, najděte si ten pořad z roku 2014. Já se jenom podívám, jestli náhodou by to nebylo, jestli tam není na tom... Ne, je to DVT 2014, tak tam si to najděte v tom archivu a tam to uslyšíte na vlastní uši, že jak byl pro NATO, jak byl úžasný akce NATO v Iráku. Ve dvou těch misích byl. A další lež. On říká, že se Josef Skála svezl se mnou k tomu soudnímu stíhání. Je to přesně naopak. Ten pořad jsme vysílali, já to zopakuju, ten pořad jsme vysílali 2.7. roku 2020. A nedělo se nic o Katyni. Nedělo se nic. A teďka, v roce 22 v únoru, oznámil Josef Skála svou kandidaturu na prezidenta republiky. V únoru 22. Zopakuji, ten pořad o Katyni byl 2.7.2020. V únoru oznámil kandidaturu na prezidenta. V březnu, podle pozdějších informací od policajtů, přišlo ono fiktivní udání na policii Prahu 7, z Prahy 7, bylo tam uvedeno jméno i adresa nějaké dámy a na základě tohoto udání jsme byli pozváni v dubnu, to přišlo v březnu. To udání se napsalo
asi 3 neděle potom, co ohlásil Josef Skála kandidaturu na prezidenta. V dubnu nás poprvé zavolali k výslechu na tu Národní centrálu proti organizovanému zločinu. A pak následovala další. Obžalovali nás a soudy, které trvají většinou poměrně dlouho, tak byly velmi, velmi rychlé. Byly to soudy, které neproběhly v rámci správního rámce, neproběhly podle zákona, protože my jsme nedostali, ani u jednoho soudu jsme nedostali možnost se hájit tím, že bychom dávali svědecké výpovědi a faktologické materiály, které by svědčily v náš prospěch. Protože jsme museli být odsouzeni právě proto, aby se Josef Skála náhodou neuspěl ve volbách na prezidenta. On to ví taky, Pepa. Takže, ne že my jsme zavlekli, nebo já, že jsem zavlekl Josefa Skálu do soudů, ale jeho kandidatura. A oni museli něco najít, tak si za 2 roky najednou vzpomněli za 2 roky, že jsme měli nějaký pořad po Katyni. Ale ještě jeden termín tam je. Kdo byl v době, kdy přišlo ono udání z Prahy 7, už ministr vnitra? No Vít Rakušan. Kde sídlí? No na Praze 7. Protože náš obhájce měl ze zákona právo zavolat ke svědecké výpovědi člověka, který udal nás teda za ten pořad. Takový je zákon. A policajti mu řekli, že to ta adresa, že ten udavač byl nedohledatelný, že se jim ho nepodařilo dohledat, že to jméno a ta adresa je fiktivní. Je to úplně jasné, ten podnět přišel z ministerstva vnitra a přišel kvůli kandidatuře Josefa Skály. Ale proto, že vysílá teďka pan Koller, který vystřídal několik partnerů a jak už jsem řekl, už jsou na něj naštvaní i odborníci, tak vysílá na vysílači pana Bureše. To je komunista, komunistický vysílač. Tak proti komunistům on nemůže teďka nadávat. Tak to hází na mě, ale lže. Fakta hovoří naprosto jasně. Naprosto jasně. Takže hrozně se divím, kolik lidí mu na to skáče. Kolik lidí mu na to na všechno může skočit. Jsem zvědavý, nadává, když ho SPD nominovalo do Rady České televize, tak jí velebil ještě před volbami v roce 2021. Jenomže potom se ukázalo, že Andrej Babiš jasně řekl, že Kollera ne, pokud tam bude pokud bude trvat na nominaci SPD Martina Kollera do Rady České televize, takže od té smlouvy nebo dohody, jak tam byla mezi nimi dohoda, že oni potvrdí jim a on potvrdí zase druhé straně ty kandidáty, nebude platit, protože Babiš se dostal jako většina lidí, se kterými Koller jednal s ním do ostrýho střetu a doslova tehdy řekl, a to jsem se dozvěděl od těch lidí, kteří na tom jednání byli, tenhle ten člověk mi práh úřadu nepřekročí. A vzpomeňte si, jak začal Koller neustále ostře napadat na Babiše. Neustále pomstichtivý člověk. Mně je jedno ta jeho minulost. Mně je jedno, že byl ve 3 zprávách STB. Mně je jedno, že byl plukovníkem ve Vrkounu vojenské kontrarozvědky. To bylo v době před 30 lety. Co mi ale jedno není a co jsem se dozvěděl pozdě, že udával lidi, protože jsem dostal materiály i ne ze všem, jenom asi ze 6, ale je jich tam daleko víc lidmi, které udal. On se zabránil potom v nějakém tom pořadu, že prý nahlásil jenom lidi, kteří měli majetkovou trestnou činnost. Já jsem v těch materiálech tam nenašel jediný takový případ, co tam byly uvedený. Vždycky to byly politické věci. A přesto mu lidi věří. On má totiž za úkol každého člověka, který něco znamená v té
alternativní opoziční společnosti, který mám schopnosti a možnosti to někam dotáhnout dál, abychom se mohli bránit tomu zlu, co nás tady, kam nás zavléká ta pětikolka, tak on je dehonestuje. On fakticky, uvědomte si to všichni, prosím vás, on fakticky pomáhá udržet vládu pětikolky. Tak. A takových lidí je víc. Jenom si vzpomeňte. Jsou tady lidé, kteří jsou nebezpeční, kteří skutečně chtějí něco dobrého a ty jsou souzeni a odsouzeni. Na někteří z nich, kteří ty na popravdě řečeno to trochu přepískli, jsou odsouzeni na dlouhou dobu, 5,5 roku ten tušl, nebo jak se jmenuje, to je něco strašného. To je jak za protektorátu, anebo jak v 50. letech. Ale pak jsou tady lidi, kteří ať řeknou, co řeknou, třeba pan Novotný, tak ten je nepostižitelný. Ale další, i na té vlastenecké, Novotný je jasný, že jo? Ale i na té vlastenecké scéně si uvědomte, že jsou lidé, kteří veřejně dokonce urážejí členy vlády. Jsou zatýkáni, odváženi v poutech, aby se za 2 hodiny vrátili na to samé místo a žádný soudce s nimi nekonal. A lidi jim taky věřejí. Pro Boha. Uvědomte si, lidi, kteří jsou nebezpeční, se musí odsoudit. Stíhat, odstíhat, soudit, odsoudit. Ti, kteří vykřikují, křičí a nic se neděje, tak jsou z druhé strany, pro Boha, teď je to jen logické a jasné. Další věc, kterou bych měl na mysli. Přišel ke mně jeden můj dobrý známý a řekl, víš, já se bavím hodně s lidma a ti říkají, proč se SPD nespojuje s těmi ostatními stranami. Co jim mám říct těm lidem? Já jsem mu poradil jednu věc a říkám, radím to i vám a ptám se vás, s kým se má SPD spojit? Napište mi to. S kým se má spojit? Zavolejte mi to v druhé části pořadu. Mě by to moc zajímalo. Já jsem hledal někoho a kromě Trikolory jsem tady nenašel nikoho skutečně, kterému bych mohl věřit a který by měl alespoň nějakou šanci zvýšit volební potenciál. Protože nemá cenu, jak to říká Tomio, se zlučovat se stranami, který mají 20 členů a mají 0,0,0 prd. Vemte si, že třeba taková Aliance národních sil, paní Vítové, měla ve volbách v roce 2001 0,01%, bylo tam napsáno neměřitelné množství. S tím se má cenu spojovat, teď to nemá žádný význam. Napište mi, kdo, s kým by se mělo SPD spojovat. Oni oslovili toho hlídacího psa, oslovili další strany, připojila se k ním svobodní část, připojila se k ním část někde na Moravě nějaké strany a celostátně Trikolora. To se mají spojit se šlechtou, který je tady jenom za úkol, aby snižoval volební úspěch opozice. Vždyť je to policajt. Prosím vás, lidi, já, když jsem byl před lety, já nevím, jestli to bylo v roce 2008, 2009 nebo tak nějak, se k nám dostal do městě, na místo starostů generál a náčelník generálního štábu Nekvasil. A já jsem ho oslovil tehdy, když tam byl novej, pane generále, a on se ohradil, že již není generál, že je ve výslužbě, že je místo starosta. Já jsem mu tenkrát řekl, protože jsem ho nemusel, pane generále, pro mě jste jednou generál, vždycky generál. Standovi Humlovi, a byl to kamarád, velmi dobrý kamarád, znali jsme se řadu let, tak jsem mu říkal, Stando, byl jsi policajt a pro mě seš furt policajt, protože máš policejní myšlení. A on to uznal. Že mu to tak vlezlo pod kůži, že to uznal. Takže nevěřím bývalým policistům, jako je Šlachta, nevěřím bývalým ředitelům policie české, protože ty sloužili a veleli policajtům proti nám, který jsme protestovali. Nevěřím lidem,
kteří udávali někoho jiného. A znova opakuji, pana Kollera jsem zval kvůli jeho analytickým vojenským schopnostem a říkám, že to je chodící encyklopedie, co se týče zbraní a zbraňových systémů. Kvůli tomu jsem jej zval. Nikoliv kvůli tomu, abych s ním diskutoval o politice. A v poslední době on začal jenom o politice, o těch zbraních nechtěl mluvit. Já už jsem to chtěl zavíst tehdy před koncem na téma zbraňové systémy druhé světové války. Možná si to někdy pamatujete. On hovořil o samopalech Děkťarjov a já jsem říkal, no ale já jsem pod pojmem Děkťarjov měl zafixované kulomety. No o tom se nebudeme bavit teďka. A zase se vrátil k tomu, aby nadával na politiky. Abych se vám přiznal, tak já už poslední tři pořady jsem tady doma říkal, že už Kollera zvát nebudu, protože už se mi ty pořady s ním nelíbily. A jsem rád, že to dopadlo tak, že odešel stejně sprostým způsobem jako tehdy VKčko. Protože lhal lidem všem, co to poslouchali. Lhal, vrdlo lhal, že když se zdrží někdo hlasování, takže ten návrh podporuje. Lážení, to je tak nebetyčná blbost, spíše nebetyčná lež, že by se za to mělo snad dávat té smrti. Takže nevěřte lidem, kteří nadávají na všechny. Oni mají za úkol rozštípit a rozložit tu opozici. A má pravdu pan Štěpán, já jsem potom volal ještě dalším lidem, musí se tady vyčistit na té opoziční scéně zrno odplev. Jinak to, opravdu jinak to nepůjde. Tak. To je jedna věc, kterou jsem chtěl říct. Ještě jednou opakuji. Pusťte si jeho pořady na Svobodném rádiu před volbami v roce 2021, před sněmovníma. V několika pořadech jdoucích po sobě říkal, že je jediné možné řešení volit SPD. Pak si poslechněte pořady po tom 2022 roce, od léta na podzim 22, tedy teďka to je rok, když se otočil o 180 stupňů. A najděte si na archivu DVTV pana Kollera jeho vystoupení z roku 2014. Já tam nemám jenom link, jenom tohle to tam mám, že to bylo na DVTV v roce 2014. Poslechněte si ho a budete zírat. On mě bude říkat na to kapal, Tomiovi Okamurovi na to Okamura. On, který horoval pro NATO a pro radar v Brdech. Poslechněte si to. Tak a jdeme dál. Další věc. Příčovy. Já jsem se bavil s lidmi, kteří do Příčov přijeli a nebyli zvaní. Je velice zajímavé, že nebyli pozvaní, opakovaně nebyli pozvaní odborníci, letos ani jeden odborník nedostal prostor v Příčovech. Oni tam přijeli, ať už se jednalo o Vladimíra Štěpána nebo Ivana Noveského, ale i myslím, že tam byl i pan Jandejsek, ale nebyli pozvaní. Oni tam přijeli proto, aby se popovídali s těmi svými příznivci. Namísto toho to moderoval slovenský moderátor Slobodného vysílača. Já jsem se ptal našich slovenských hostí, konkrétně teda pana Petra Marčeka, jestli někdy se stane, aby se na slovenském vlasteneckém nějakém setkání vlastenců slovenských, aby byl moderátorem Čech. Odpověď byl pan Hurenský smích pana Marčeka. Odpověděl mi, tak to by se v žádném případě nemohlo stát. Protože jestliže tam není akce československá spolupráce, tak tam Češi nemají co dělat. Tam si vystačí Slováci sami. A když jsem se ho ptal, co říká na to v současné době takové spojování znova do Československa, tak mi odpověděl to, co jsem říkal já. Říká, pro boha, proč ty někteří Češi nám chtějí vzít náš stát, o který jsme tady usilovali tisíc let? Proto se i já domnívám, mluvil jsem o tom s docentem Valenčíkem, který mi potvrdil, že to prošlo i s obtížemi, prošlo to
legislativou, tak jak to říkala tehdy ústava. Není pravda, že muselo být referendum. Není to pravda, jsou to lži. Pan Skácel to říkal, a to byl ústavní právník. Kdyby byl živ, tak by to potvrdil. Takže příčovi. Dostal jsem dopis. Já vám ho přečtu. Dobrý den, vážený pane Kapale. Zúčastnil jsem se letošních příčov, a to pouze s jediným záměrem. Zeptat se paní Tomkové, proč vás osobně, potažmo Svobodné rádio, co by bez pochyby nejprogresivnější vlastenecké médium, nepozvala. Odpověď se jí hledala obtížně. Po řadě infantilních vytáček debata vyústila v ostrou rozepři. Takže paní doktorka nezvládla své emoce a díky tomu jsem se nakonec pravý důvod dozvěděl. Tedy, jste prý médium, které rozhádává vlasteneckou scénu. Své počínání jste dotáhli až do soudní síně a ona tohle na své půdě podporovat nebude, jelikož nemá zapotřebí mít také problémy tohoto druhu. Taky proto, že i opravy svého zámku by asi těžko financovala pouze ze své kapsy. Takže mě v tom smyslu napadlo, že jistě čerpá nějaké dotace a kdo ví, zdali i ona není ta řízená opozice. K této rozepři se nachomítl i jeden vysoký činitel SPD, který se vás ale ani v nejmenším nezastal. Podepsán na náš posluchač Marek, kterému jsem velice moc poděkoval a odepsal. Takže nepozvala tam ani Josefa Skálu, ale přesto Josef Skála tam vystoupil. Vystoupil a hovořil i o Svobodném rádiu. Už neřekl ani slovo o mně. Protože ono to je, víte, obtížné. Já jim totiž nejvíc ležím v krku. Nejz jako kost. Protože říkám pravdu. Jsou lidi v té opozici, kteří mají politické ambice. Jsou to politici, mají politické ambice, proč ne? Je tam spousta lidí, kteří v tom vidějí dobrou možnost přivýdělku. Sice je to podivné u vlastenectví, nicméně je to pochopitelné. Jenomže já jsem člověk, který na všechna tato podružné věci kašle. Já nemám žádné politické ambice. Já žiju skromně a nepotřebuju moc peněz. Takže ani o peníze se mi nejedná. Takže mám tu výsadu, že si můžu dovolit říkat pravdu padni komu padni. A říkám ji i SPD, protože tam, pokud já vím, tak tam byli, možná se, že tam byli další, nevím, já vím, pozitivně vím o dvou politicích, tedy poslancích SPD, takže se tam mohl nachomítnout buď Jiří Kobza, anebo Jaroslav Foldyna. To, že se mě ani jeden, nevím, který z nich to byl, ale nezastal, to je normální. Já jsem osobně žádal Tomia Okamuru, aby o tom našem případě ještě před tím soudem hovořil ve sněmovně. On nebo jeho další, nebo jeho poslanci. Aby to uváděli jako příklad nedodržování ústavy, nedodržování listiny práv a svobod, jako příklad totalitního jednání, umlčování nevhodných a nebezpečných lidí, kteří s nimi nesouhlasí. Ani jeden projev na toto téma nezazněl. Ani jeden. Kdo jste byli u nás v květnu v Kamenných Žehrovicích, tak jsem o to žádal, veřejně tam žádal na mikrofon Jiřího Kobzu, aby o tom mluvil ve sněmovně, protože to natáčí televize, aby se to dostalo, jak tady tato vláda funguje. A on mi na to odpověděl, že o tom bude hovořit na svém semináři. To je mi platné jako mrtvýmu zimník. Mělo to zaznít ve sněmovně. Nezaznělo. Takže se nedivím ani tomu, že se mě osobně nezastal ten, který poslanec, nevím, jeden z nich to musel být. Možná tam byl někdo další, nevím. Protože pan pisatel toho nejmenoval. Takže takhle to vážení je. A abychom si uvědomili,
Jo, a to, že jak říkala paní Tomková, že rozhádávám vlasteneckou scénu. Kde to prosím vás vyčetla? To poslechla si pana Kolera? To si přečetla nějaké ty sluníčkářská média? My jsme dávali prostor každému, o kom jsme byli přesvědčeni, že je slušný člověk. Pokud se ukázalo, i třeba po čase, že ten člověk mediálně lhal, tím u mě teda ztratil úctu, tak ho nezvu. Ale tím, že upozorňuji na média, teda na lidi, kteří nejsou pravými vlastenci, kteří to mají za úkol to rozbíjet, tak tím rozhádávám tu vlasteneckou scénu. Tohle si myslí paní Tomková. Já bych jí přál, aby byla někdy v nějaké volené funkci, stejně jako pana Kolera. Tak a mám tady ještě jednu věc. A to je, podívejme se na to, kdo tady vládne. Je to o lidech, kteří jsou členy Aspen institutu. Ti lidé tam študují, ti tam jsou a chodí tam na semináře, tam je učí. Ten Aspen institut, prosím pěkně, je placený ze Serešových peněz. Jo, takže jsou to Serešovi lidi. A mimochodem Sereš odchází z Evropy, prý bude se soustředovat jenom na Ameriku. Takže spousta těch jeho fondů, které bohatě živil, tak bude mít asi problémy. A já si to vysvětluju tak, že on tady byl od samého začátku, protože to je dlouhodobý proces, on tady byl od samého začátku proto, aby připravil českou společnost, aspoň ty lidi, který má zaháčkované, na vyprovokování nenávistí k Ruské federaci s předpokládanou válkou, protože ta válka na té Ukrajině byla těmi globálními mocnostmi, byla plánovaná, připravovaná a administrovaná. To znamená, že byla dopodrobna rozpracovaná a postupovalo se podle plánu. A on tohle to měl rozmíchávat. Jakmile se ukázalo, že tvrdé sankce na Ruskou federaci neplatí, 50 států se úplně odkrylo tím, že už nemá žádnou ochranu, žádné zbraně, například Slovensko nemáš vůbec nic proti vzdušné obraně, letadla všechny tam poslali, ty 29 MIGy, dva tam odlítli, ostatní tam přišli rozebraný, měli S-30 jednu, ta je v hodnotě asi miliardu, tu tam poslali taky, údajně už má být rozbitá, zasažená, tak teď se Sereš stahuje z Evropy. Zároveň západní státy, samozřejmě kromě České republiky, ale západní státy začínají přehodnocovat postoj k Ruské federaci, i když ještě probíhá ta válka na té Ukrajině. Protože si totiž uvědomují, že pokud Evropa nemá jít úplně do kopru, tak se bez ruských surovin, a nemám na mysli jenom plyn a ropu, ale i nerostné suroviny další, průmyslové, neobejde. Takže Sereš tady nevyhrál. Nepodařilo se mu rozložit a zničit Ruskou federaci, protože má ty svoje fondy i tam. Tím, že se oznámil, že se stahuje z Evropy, tak tím aspoň pro mě to je jasný signál, že to americký deep state tady pomalu vzdává. Pomalu, postupně. A jsem zvědavý, kdy jim začne vadit Zelenský a kdy bude Zelenský vyměněn, jakýmkoliv způsobem, to už je jedno. To jsem zvědavý. Tak. A teďka k tomu, kdo tady máme, kdo nám tady vládne. Tak, absolventi Aspen institutu se tam neškolí proto, aby jako činné osoby veřejného života České republiky hájili české národní zájmy. To nemají tyto páté kolony placené a školné z venčích popisu práce. Slyšeli jste uvedené účastníky, budu o nich potom hovořit, aby kritizovali Spojené státy a Evropskou unii za jejich zasahování do suverenity zemí,
které vojensky napadly nebo ekonomicky poškodili? Pro doplnění jenom ve Spojených státech podobné zasahování do vlastní suverenity absolutně nepřipouští. Tam je to ošetřeno zákony. Takže třeba zákon o registraci zahraničních agentů, takzvaný FARA, Foreign Agents Registration Act, FARA, tak to je zákon Spojených států přijatý už v roce 1938, několikrát jsem o tom hovořil, který vyžaduje, aby agenti zastupující zájmy cizích mocností v politické anebo kvazipolitické funkci, tedy spolky různé neziskovky, zveřejňovali své vztahy se zahraniční vládou a informace o souvisejících aktivitách a hlavně o způsobu financování. Účelem tohoto zákona FARA je usnadnit americké vládě hodnocení aktivit těchto osob. Zákon spravuje oddělení FARA, sekce kontrarozvědky a kontroly vývozu odboru národní bezpečnosti, tedy NSD, Ministerstva spravedlnosti Spojených států amerických. Další právní normou je z roku 2001 další zákon, takzvaný USA Patriot Act. Jo? Tento zákon znova zpřísňuje ty podmínky těch zahraničních agentů, těch zahraničních neziskovek. A jenom zajímavost, když podobné zákony před pár roky zavedlo Rusko, tak USA a EU rozpoutali strašně štvavou kampaň, kde tyto právní normy kritizovali jako omezování svobody a demokracie, ale že oni to tam mají od roku 1938, jim nevadilo. Mimochodem, podobný akt zavedlo nejenom Rusko, ale i Maďarsko a Izrael a myslím, že ještě jeden stát. Tak. Když dva dělají totéž, říká se, není to totéž. Tady je uvedený potom školící program, kterého se zúčastnili v roce 2018 různé české osoby a mimo jiné tam ten účastníkem byl i generál Petr Pavel. O jeho cestě na pozici předsedy vojenského výboru o leadershipu v armádě. Takže podívejme se, kdo, jenom mimochodem těch men, českých men, představte si, že těch účastníků Aspen institutu, členů Aspen institutu v České republice je přes 500. Přes 500. Jsou tam i známá, i neznámá jména. Já řeknu jenom některá. Je tam Adam Vojtěch, ex-ministr zdravotnictví. Aleš Michl, člen bankovní rady České národní banky. Andrea Procházková, novinářka z Bakalova Respektu. Emma Smetana, která tam byla v tom DVTV taky. No a Vít Rakušan, divíte se, předseda STAN a ministr vnitra. Jan Farský, poslanec STANu. Jiří Mádl, aktivistický herec, který si říká režisér. To je protagonista nechutné předvolební kampaně Převlu bábu. Dále je tam Lukáš Kovanda, ekonom. No, aby tam chyběla Markéta Pekarová Adamová, že jo, předsedkyně TOP 09. A kdo přednáší na výročních konferencích Aspen Institut v centrální Evropě? Projektem, který je s účinností poboček Aspen Institutu mimo USA, též velmi těsně propojen a jehož cílem je taktéž uplatňování americké politické agendy v cílových zemích, tedy v České republice, na základě vhodného personálního managementu. Je to program International Visitors Leadership. Jde o americký vládní program, konkrétně je podřazen pod Ministerstvo zahraničních věcí USA. Je to několikatýdenní stáž, placená a organizovaná americkou exekutivou. Pamatujete hned po volbách, jak na tu stáž odjel ten ministr, který nebyl potom ani ministrem, protože ho platí jako hrom americká strana. A tam jezdili všichni tihleti. Takže tam jsou zváni lidé. Takhle jde to v podstatě o projekt exekutivy Spojených států na získávání klientů z řad často mladých, respektive budoucích zahraničních politiků, tedy politiků z jiných stran.
U nás jde vesměs o lidi předem vytipované velvyslanectvím USA v České republice, kteří již předtím prošli například výše zmíněným školícím programem české pobočky Aspen Institutu pro mladé lídry. Tito lídři jsou poté v rámci studijního pobytu v USA instruováni k prosazování zahraničně politických zájmů Spojených států ve své vlasti. Tento program, vážení, byl zahájen již v roce 1940. V němž americká administrativa vždycky připraví stát, ten, který, na který má zájem, tak tam připraví stáž pro perspektivní kádry. Ti pak absolvují řadu setkání s americkými politiky, univerzitními osobnostmi, lidmi z vedení amerických think tanků, politických neziskových, zpravodajských služeb a tak dále. Mezi frekventanty projektu lze nalézt již více než 500 českých občanů, kteří tento program USA absolvovali pro roce 1989. České republice dokonce působí utajeně klub českých absolventů International Visitors Leadership, a to v rámci amerického centra v Praze tržiště 13, a je financován kým jiným než ministerstvem zahraničí Spojených států. Takže se podívejme jenom některé z nejzajímavější takzvané účastníky zájezdu. Jo? Jenom několik z nich. Takže Bob Kartous, známý cenzor z té společnosti Edwin, je to lobbystická společnost, který je, no je to Kartous. Dále je tam Ivan Gabal, sociolog. Josef Středula, kandidát na prezidenta, který se vzdal své kandidatury, a šéf největší odborové centrály Českomoravského odborového svazu. Je tam ale i Jiří Fajt, ex-ředitel Národní galerie. Už víte, proč se to kvůli tomu zvedlo taková vřava? No, protože takový lidi se nesmějí odvolávat. Samozřejmě tam prošel generál Petr Pavel, ale to už dřív, aby se vůbec dostal do té funkce v NATO. Vladimír Dlouhý, který měl za úkol například zničit kladenskou Poldovku, a povedlo se mu to. Ale je tam její absolventkou je i Jana Maláčová, bývalá ministryně za ČSSD. No a Jan Lipavský, diví se někdo, že tam není, že by tam nebyl Jan Lipavský, ministr zahraničí, bývalý ministr školství Robert Plaga. Dále Aleš Chmelař, náměstek ministra zahraničí, dříve státní tajemník pro Evropskou unii, z ČSSD. Lenka Bradáčová, vrchní státní zástupkyně z Prahy. Ivo Ištván, vrchní státní zástupce z Olomouci. Petr Šereda, vrchní státní zastupitelství Olomouc. Daniela Zemanová, soudkyně, předsedkyně Soudcovské unie. Pavel Bělobrádek, KDU ČSL. Jan Farský, STAN. Jan Chvojka, ČSSD. Divíte se někdo, že tam je, že by tam neprošla Helena Langšádlová z TOP 09? Nebo Marek Ženíšek z TOP 09? Dokonce Martin Půta, hejtman Libereckého kraje. Dále Radko Hokovský, dlouholetý ředitel Sinsengu Evropské hodnoty. Jiří Kopal z Evropských hodnot. Iveta Jordánová, ředitelka protikorupční v uvozovkách neziskovky Růžový panter. Lucie Sládková, dlouholetá předsedkyně české pobočky Mezinárodní organizace pro migraci. Tomáš Vyhnálek, ředitel fundraisingu agentury Člověk v tísni. To znamená, tenhle ten člověk tam má za úkol získávat peníze pro Člověka v plísni. David Záhumenský, někdejší ředitel Ligy lidských práv, který mimo jiné nedávno podal ústavní stížnost proti vyhlášení nouzového stavu na českou vládu. Česlav Válek, organizátor Prague Pride. Oldřich Kužílek, publicista, ten je dokonce v členem Open Society Fund Praha. Je tam Magdalena Karvajová, koordinátorka projektů romské iniciativy v Open Society Fund Praha. Vlaďka Votavová, asociace pro mezinárodní otázky AMO. Asociace DEMAS, asociace pro podporu demokracie a lidských práv. Je tam Jelena Silajdžiš, se ve spolku Slovo 21.
To je spolek, který v roce 2015 obdržel celkem na grantech a dotacích více než 1 000 000 korun a je také podporován norskými fondy Evropského hospodářského prostoru. O nich se neví, kolik peněz tam nadspali a činnost veškerá žádná, že jo? Je tam Lucie Mádlová, výkonná ředitelka Asociace společenské odpovědnosti, matka herce Mádla. Jarmila Balážová, členka správní rady Romea, občanská obchodně OPS. Je tam Patrik Banga, který je člen dozorčí rady Romea OPS. Katarína Klamková, bývalá ředitelka spolku IQ Roma Service. Je tam také Nora Fridrichová z České televize, divíte se? No a známý Ondřej Kundra z Respektu. Takže to jsou jenom některá jména, která jsou spojená s Aspen institutu. Divíte se někdo, že tahle vláda, která si chodí pro notičky, ani ne do Bruselu, ten poslouchá Američany taky, ale přímo na velvyslanectví u nás v Praze. Takže to vede tak, aby nás tady, jak to říkal včera pan Vladimír Štěpán, totálně zničila, aby Česká republika přestala existovat. Protože umíte si představit, co by se stalo, kdyby tady v České republice došlo ke státnímu krachu, jako došlo v Argentíně. Argentina je ohromná země a tam došlo ke státnímu bankrotu dvakrát. Samozřejmě si museli na to půjčit, kde jinde, když se z toho dostávali než u Mezinárodního měnového fondu. Takže jsou tak zadlužená Argentina, že to nezaplatí nikdy. I kdyby 1000 let existovala, tak to nezaplatí nikdy, protože ten Mezinárodní měnový fond má ty půjčky udělané tak šikovně, že se poplatí jenom úroky. Tam se neustále platí jenom úroky, aniž by se snížil o jeden jediný dolar ta základní půjčená částka. Je to kšeft jako hrom. Takže se třeba za 10 let, 15 let u té Argentiny na těch úrocích už zaplatí třeba částka, kterou si půjčili, když jste to máme vyloženě finančně. Ale oni nesnížili vůbec nic, protože platili jenom úroky. Takhle půjčuje Mezinárodní měnový fond. Takže vážení, to bylo to, co jsem měl dneska zase na srdci. A znovu říkám jednu věc. Svobodné rádio nemá žádné ambice. Ani jeden z nás nemáme žádné ambice. My jsme vznikli a existujeme 10 let, protože když počítám naše vysílání na jiném rádiu, tak 10 let, jenom proto, abychom mohli říkat pravdu. V mých letech mi to vysílání činí větší a větší obtíže. Je to pro mě víc a víc náročné. A přesto to dělám, protože se domnívám, že je nutné otvírat lidem oči. A teď si vemte, vždycky, to je to, co zase říkala Radim Valenčí, že tady u nás lidem chybí analytický mozek, analytické myšlení. To myšlení už tady záměrně se, analytické myšlení se záměrně neučí. Všechno učivo spočívá jenom na memoru, ne na memorování, ale na vyhledávání. Na co bychom znali násobilku, když si vezmete na mobilu a máte ji tam. Na co znát data, podíváte se na internet a máte to tam. Ale tím pádem ti lidé ztrácejí analytické myšlení. V čem spočívá? V tom, aby člověk uměl přemýšlet. Existuje tady nějaké médium. Vystupuje tam nějaký člověk. Kolik z lidí se zeptá a zjišťuje si, co to je za člověka, který tam vypráví? Kolik z lidí si zjišťuje, co to je za médium, které to vysílá? Kdo je zatím? Kdo ho platí? Pak by se v podstatě mnohé vyjasnilo. Jenomže tohleto analytické myšlení tady není, tady chybí. A proto lidi věří všem těmhletěm s myšlenkám, lžím, pololžím a hlavně manipulacím. Já jsem přesvědčen o tom, že
abychom, přesně jak to říká včera Vladimír Štěpán, abychom se vůbec zachránili, tak musíme něco dělat hodně. A já vidím, já nemám rád moc zásluhou druhé světové války, tak nemám rád moc Němce. Jo, ale musím se jim v jednom obdivovat, a to je, jak oni si dokázali analyzovat to neštěstí, do které je tato vláda a tato koalice vede do totálního průmyslového ekonomického zmaru, a vyhodnotili si, která strana má v programu body, které je vyvedou a odstraní, to znamená v první řadě ten Evropskou unii, Evropskou komisi. A tu teď podporují, mám na mysli AFD, takže je druhou nejsilnější stranou. To je analytické myšlení. Tohle to si ti lidé tam v tom Německu řekli. Co se budu koukat na těch dalších 30 malých straniček? Ne, tady ta strana má ten program, ten se mi líbí, taky budu podporovat. A budu to všude říkat, jakmile se mi budou ptát, protože já jsem se dozvěděl od jednoho toho sběrače těch dat, že mu do toho papíru napsal, že neví, koho bude volit, protože se mu nechtěl přiznat, že volil SPD. Právě proto, aby SPD nedostalo tolik v preferencích hlasů. Němci jsou jiní. Němci se to nebojí říkat, protože ví, že bez toho, aby se dostala k moci AFD, je to jejich konec. Ekonomický průmysl skončí, konec. U nás hledají na SPD vši. Já jsem tomu pánovi napsal, že podporuji SPD, protože to je jediná strana, které můžu podepsat s čistým svědomím program. Mám vůči ní velké výhrady, jsou tam lidi, některý, s kterými bych na kafe taky nešel, to je v každé straně. A taky jsem mu napsal v té odpovědi, že neustále hledám nějakou slušnou jinou partaj, o které bych mohl bez uzardění říct, ano, to je vlastenecká strana, která nemá postranní úmysly, a všichni, to jejich vedení, jsou lidi, kteří s čistým štítem. Protože když se podívám na vedení těchto takzvaných vlasteneckých stran a zkoumám to jejich vedení, tak tam je takových kostlivců, vážení, že by to naplnilo menší tu, jak se tomu říká, těm, co jsou složený ty kosti. Tak teď mi to vypadlo. Znova teď říkám před přestávkou. S kým, to je otázka pro vás, pro všechny, kteří byste mi chtěli odpovědět. Můžete to zavolat, můžete to napsat na telefon do studia Beta. Samozřejmě já ho zopakuju. Je to 731 720 756. S kým by se teda podle vás mělo SPD spojit a můžeme si o tom popovídat. Já takovou stranu pořád hledám. Zatím jsem, kromě Trikolory, nenašel žádnou. Tak a teď si dáme do 8:45 přestávku, pustím pár písniček a pak se budu těšit na vaše telefony a SMSky. Máme po přestávce a já jsem tady znova a jsem zvědavý na vaše SMSky a eventuálně telefonáty. Tak, vemu to zase o začátku ze spodu. SPD se má spojit s komunisty, aby jich 3% nepropadly. No, já nevím, jak by se na to dívali členové SPD, z nichž mnozí byli za minulého režimu komunisty právě pronásledováni. Nicméně se na to Okamury zeptám, co na to bude říkat, a pak vám řeknu, co mi na to odpověděl. Teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Alena Opočenská, jsem se Kanadizerou. Já vás zdravím. Já teď, toho jsme se neslyšeli, ale neustále vás poslouchám. Sice zpětně mám hodně práce, za pod pambu. To je dobře, já taky. A chtěla jsem moc poděkovat za to. Já jsem ještě teda neslyšela pana Štěpána, jo? Toho se chystám na zítra.
Ale jestli mluvil o panu Kollerovi, tak jak se to říkal, přesně tak, já si nevymýšlím. Mě těší, protože já jsem se do té, jak mají tu Národní obnovu rady, tak jsem se tam jako zapojil jako člen. A pak, když jsem slyšela toho pana Kollera, jak právě přesně, že poslouchám vás, byla jsem živě, jsem poslouchala, když on praště tím telefonem a vůbec co všechno dělá, tak ho občas takhle sleduju a je to strašný, jak dehonestuje právě tuhle tu vlasteneckou scénu. A tenkrát jsem to napsala i na tu Národní obnovu rady, že by se ho měli vzdát, že ničej právě pověst, jo, že to prostě je to špatný člověk. Tak oni se mi se mnou rozloučili ve slušnosti, že ale za ním stojí. Já teda neustále je taky propaguju tuhle, protože jsou to všechno odborníci. Ano, já taky. Prostě vlastenci. Ale hrozně mě to mrzelo. A teď jsem, boče, poslouchám se na pana Bohuše, takže toho Modrýho Jelena. A když jsem tam slyšela teď naposledy, jakým způsobem se pustil do pana Druláka, jo, a tak to už jsem říkala, to už přece musí všichni vidět. Přesně o tom, paní Aneno, přesně o tom hovořil pan Štěpán. Opravdu, no, tak to je všechno. Přímo řekl, že tam na tom jednání té Rady Národní obnovy Kollerovi řekl, že to je přes čáru, že to je dehonestační, je nesmyslné. A poslechněte si to, jak to říká přesně. A potěšilo mě, že všichni členové mu dali, ty rady mu dali proti panu Kollerovi za pravdu. Jo, to je dobře. A hlavně ještě pan Jiří Havel. Teď já nevím, jestli jste to vyslyšel, ale teď on vlastně s ním ve všem souhlasil. Neptal se, úplně mě připomněl ten náš mainstream, který mlčí, jo, nepokládá žádné otázky, žádný protichůdný a to mě strašně taky jako na tomhle to jako hodně překvapilo. Takže já věřím, že ty lidi jako jsou teď hodně, no, že nevědí, jestli třeba příklad, co se týče té demonstrace 16. a tak dále. Takže jestli mají jít, nemají jít. Já to vidím, že ty lidi jsou rozpolcení teď momentálně. Že se to film to zase opět daří nás nějakým způsobem rozdělit. Jo. A potom ještě jsem chtěla ohledně, protože já jsem taky členka SPD, co se týče, s kým se má spojit. Jo. To SPD. Nikdy se mi tomu nepodaří, když je tam pan Okamura. Ale podle mýho samozřejmě Trikolora a tyhle ty paráda, bezva. Ale když to budeme dělat také podle zákonu a já vidím ty lidi, jak jsou všichni hloupí a vlastně se nic jiného nezajímají a už se jenom těší, až budou volit ano, a to je to nejhorší, tak třeba i to by bylo ano, se spojit, aby dostali aspoň nějaké ministerstvo, aspoň prostě něco mohli ukázat, že jsou úplně jiní, než si všichni o nich myslejí. Paní Alenko, já vás přeruším. Tomio tady opakovaně říkal, že už před volbami z minulého volebního období, po volbách, se snažili s ANEM udělat koalici, nebo s ANO, protože to nesklone, s ANO udělat koalici. Už byli na domluvení na průzniku programů, byli domluvení na těch bodech, které prosazuje ANO a které prosazuje SPD, aby zkrátka udělali koaliční smlouvu. Dokonce už se začala řešit personální otázka ministerstev, když přišel telefonát od Merklovy tehdy a musel se spojit s ČSSD, protože to stal Babiš nařízeno. Teďka v současné době už, a dokonce to řekl i dneska Zahradil, jsem to četl, už se ale už to dělají dlouho, že se spolčuje ANO s ODS. ODS je totiž členská základna naštvaná z toho, jakým způsobem vystupuje paní Pekarová, jakým způsobem vystupují stanaři, piráti. A oni vědí, že mají největší potenciál a spočítali si, že když se spojí s ANO, takže získají pohodlnou většinu ve sněmovně. Takže snaha o spojení SPD, ano, tady byla ze strany SPD, ale nebyl zájem ze strany Andreje Babiše. Tak to jsem ráda, že teda ta snaha tam byla, protože to mě uniklo. Tam ale snaha tam byla a je do dneška. Do dneška. Do dneška je tam otevřená, nabídnutá. Ano, do dneška Okamura jedná s Andrejem Babišem a snaží se ho přesvědčit,
že by bylo možná pro republiku, pro stát, ale i pro jeho Agrofert výhodnější spojení ANO a SPD. Záleží na tom, kolik SPD dostane ve volbách hlasů. Já se obávám, že to bude zmanipulované, ale kdyby opravdu většina lidí volila rozumně a SPD dostalo tolik hlasů, tolik mandátů, že by se bez nich nedala žádná koalice sestavit, to je jediná šance, prosím. Jediná šance, jinak se spojí ODS, ano, a bude to trošku mírnější, ale stejné. Bude to stejný, no, to jsem povídala. Asi ne. Ale já vlastně jenom, jak to lidi prostě hloupí, vůbec ničemu nerozumí a ani se jako nezajímá. Je teda pravda, že já u mě v republice tam podepisuju petice a že opravdu za týkon poslední dva měsíce jsem naposílala SPDčku hodně podepsaných petic proti odvolání, takže vidět, že ty lidi jako jo, jenom musím říct, že je určitý prošáncí klasika, tak ty jsou úplně mimo. No a ještě bych řekl... Já vidím, že mi hrozně moc lidí starší podepisujou, jo, ale jako asi dál se nezajímají. No. Nevědí, ještě jednu věc, nezajímají. Jak mi tady předešla SMS-ka, někdo psal, aby se spojovalo ANO s KSČM, že mají oni 3% nebo 2 nebo 3%, tak to by musela ptít paní Konečná. Paní Konečná nechce. Paní Konečná nechce, jo. A důvod? To mě překvapuje, protože taky protože krásně tvrdí, že to je extremistická strana. Ježišmarja, no tak to teda, to jsem zvědavá ještě někde to nějakých kam to se jí schválně budu zeptat. No. To já zase taková jsem teda, no takže. Tak jo. Paní Hanko, díky moc. Tak krásný večer a hodně zdravíčka. Díky, no, naschle. Naschranou. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapane. Myslím, že by SPD alespoň po pádu vlády mělo spojit síly se stranou pro panem Bílým, co chce krajská referenda a jim podobným Tomáš Vysočiny. Tak, pane Tomáši, já osobně, kdybych byl ten, kdo má co radit nebo to, tak bych se stranou ANO pro nebyl. A je to v podstatě je to nemožné, protože vemte si, co má SPD ve svém názvu, přímá demokracie. A ANO pro má ve svém programu nevystoupit z Evropské unie a z NATO. To jsou zásadní rozdíly mezi stranou pana Reichla a SPD. A my všichni víme, že pokud se neudělá něco, aby se nevystoupili z Evropské unie, tak nás Evropská unie totálně zlikviduje. Teď je to jejich cíl zlikvidovat národní státy. To znamená, že nejde se spojit se stranou, která jde proti zásadním tezím programovým SPD. To nejde. Tak vemu telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze Severu. Zdravím posluchače Svobodného rádia a rodinu Svobodného rádia. Chtěl bych říct, že pane Kapale, celkově, když za těch 30 let, když si uvědomíme, jak i klesla úroveň poslanců v dolní komoře parlamentu, jo, a o té vrchní ani nemluvím, jo, takže je to šílený, jo, protože vemte si, co se tam dneska řeší. Každý jenom vlastně napadá jednoho poslance druhej a třetí napadá čtvrtýho a furt, takhle se tam řeší. Místo, aby třeba i Rakušan řekl podle zákona číslo, paragraf a tak dále vzdělaný, aby věděl, o čem mluví ten člověk, jo. Ale ne takovýhle loutky, které tam jsou, a je to prostě všechno prostě komedie, pane Kapale, nezlobte se na mě, je to všechno 30-letá komedie a opravdu ti lidé, měla pravdu, ta paní, co volala přede mnou, to jsou takový hlupáci, že si nevidí na špičku nosu. Já vám musím oponovat. Včera to zase říkal pan Štěpán, velice moudrý pán. To nejsou hlupáci. To nejsou hlupáci. Oni, takhle hlupáci to jsou.
protože jenom hlupák jde proti vlastnímu národu. Ale oni jsou poslušní. Oni se tam dostali podvodem, oni se tam dostali manipulací, oni se tam dostali v podstatě oblbnutím veřejnosti a poslouchají, ty, co je tam dostali, tak je poslouchají na slovo. A ta hloupost, ta stupidita tam samozřejmě je, protože kdyby člověk nebyl takhle stupidní, tak by takhle hloupě neposlouchal. Jo? A co se týče toho jednání, uvědomte si, Pepo, jednu věc. To, co se děje v tom přímém přenosu v té sněmovně, to není to jednání, to je divadýlko. Ta pravá jednání se konají bez televizních kamer v kuloárech. A to je všude na světě, takhle funguje parlamentní demokracie. A tady jsme zase u toho, pokud a že úroveň těch poslanců jde dolů, samozřejmě, když si vezmeme první ty vlády, ať byly jakékoliv, úroveň těch lidí byla mnohem větší v těch sněmovnách. Mnohonásobně. No, protože to byly... Protože to byli vzdělaný lidi, jenomže si uvědomte, ano, že ti, co jsou tam dneska, už prošli novodobým vzděláním, to znamená nějakým. No, jak jste to řekl, všechno si dohledat na internetu. Přesně tak. A tomu oni věří. Ano, přesně tak. Vemte si jenom, jak jsou lidi hloupí. Jak jsou lidi zblblí, ne hloupí, zblblí. V těch diskuzích někdo řekne názor a nějaký blbec, jinak se to nedá, že mu řekne zdroj, uveď zdroj. Rozumíte, to je demagogická hloupost. Ten člověk řekne názor a on chce zdroj. A hned napadají. Rozumíte? Protože nemají nic jiného. Jo? Většinou jsou to ty lidi, kteří mají správný názor, tak tenhle ty ostatní napadají takhle hloupě. A k tomu byli vedení. Nejvíce tyhle ty lidi naštvete tím, že vůbec na to nebudete reagovat. Jo, takže protože opravdu za prvý to nemá cenu a s blbcem se nemá vůbec už dvojnásobně bavit cenu. No, takže tak jo, Pepo. Je lepší neodpovídat, ale pane Kapale, ještě právě to spojování. Já jsem dneska viděl, nějak mi došel prostě pořad Arena na České televizi, myslím, že z roku 2014 a byl tam pan Sládek a bylo to 5 proti němu. Jo, 5 lidí a byl tam i ten Pain tenkrát za Svobodný, jo, dneska byl, dřív to byl ODS a Svobodnej. A opravdu si musím říct, že kdybych to dneska šlo, tak bych si přál to spojení právě SPD plus republikáni. Jo, protože zase, pan Sládek v té době měl vynikající názory. Ale v té době, Pepo, zadržte. Ano. Neznáte toho člověka osobně, nevíte, to je psychopat. To byste ho musel s ním jednat soukromně, osobně, abyste viděl, co to je za člověk. No jasně. To, co tam určitě, říkal, ale... zase to bylo divadlo. Ten člověk byl nemocný. To je přesně ono. Zase, zjišťovací analýza, proč skončil? No, protože okrádal vlastní poslance a postavil si za to v nemovitosti. On je okrádal, oni mu museli dávat třetinu svých příjmů. Ano, vím. Rozumíte? Já jsem se s ním dostal do rozepře několikrát. Já také. A takže já ho to zamiast, To je to samé. Ano, měli některé dobré názory. Ano, právě. Že někdy jako by si člověk řekne, to měl dobrý nápad, jako jo. Protože byl první, který chtěl odvolatelnost politiků. Abychom zase přiznali fakta, jo. On byl první. To nebylo SPD první, a on byl první, Sládkovci. Tak jdeme dál. Abych to stihnul. Jdeme dál, je tam mnoho posluchačů a přeju hezký zbytek večera a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, já jdu na další SMS-ku, jich tady hodně. Vážený pane Kapale, bylo by možné udělat s panem Skálou pořad o dějinách Ukrajiny a volinském masakru, ale asi raději, až vám vyprší podmínka. Přeji hezký večer a děkuji, Jana z Pardubic. Máte, paní Jano, pravdu, protože to je další tabuizované téma, to je jedna věc. A druhá věc, já nevím, jestli Pepa Skála bude ke mně ještě někdy chtít jít do pořadu. Už jsem ho asi třikrát
třikrát žádal, že bychom si udělali pořad a on se pořád vymlouvá. Nerad bych mu křivdil, ale zkusím to, rád bych si s ním popovídal, ale obávám se, že nebude chtít. Tak, mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Veronika, zdravím vás, pane kapele, po delší době. Dobrý večer. Tak mě napadlo pár bodů, o kterých jste mluvil, že mě k tomu napadlo pár jako takových bodů. No, povídejte. Když jste mluvil třeba o Aspen institutu, tak taky si uvědomit, že tam je hodně sportovců, oni si je zavážou, že jo? A ti pak prostě ty sportovci mají moc. Je tam třeba Eva Samková, aby lidi věděli, teď se myslím vdala, vzala si nějakého herce, tak se jmenuje jinak. A nebo ten lezec Ondra, který ho taky propagujou. Takže to sportovci, to jsou další prostě větev, jako, který mají nějaký vliv. Že jo? A ti pak budou prostě pískat, jak se řekne. No, no přesně, sportovci. Ano. Sportovci a umělci, až na malé výjimky, jo, vemte si toho Petra Svobodu, toho olympijského vítěze, který řekl pravdu, svůj názor a měl s tím strašné problémy. Tak a to už nebyl aktivní sportovec. A to už nebyl aktivní, přesně tak. No. Tak stejně tak i někteří herci má tady... Tam vyskočil. Vyskočil, ten je takový jasný. Ale oni jsou i další, kteří zase takhle veřejně nevystupují, ale mají podobné názory, je jich málo, ale je jich málo, většina, ale vždycky to tak bylo, protože starý český přesloví říká, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Přesně tak, no. A herci protože... a sportovci jedí chleba vlády. A protože prostě potřebujou prostě peníze na přípravu a tak dále, a tak dále. Přesně tak, přesně tak. No a další věc je, že mě prostě zarazilo, i tady psal někdo, že se má SPD spojovat s PRO, já prostě nechápu, kde to ty lidi pořád berou. Jak jste mluvil, že v té první hodině je dobrá pomůcka si říct, tak ty lidi říkají to samý, co ten druhej, nebo ještě víc, ale nejsou stíhaný a tenhle člověk řekl jenom něco málo a je stíhaný, dehonestovaný a to pro vlastně po nich média skoro nejdou, že jo? Já jsem si všimla, že třeba jejich tiskovku přenášelo ČTK. No, a když si to člověk porovná s neustálou dehonestací SPD, tak to je trošku jako za všechno, že jo? Přesně tak. No. Takhle se to chce na to dívat. Se na to chce dívat, jo? A to, jak jste mluvil i vy, předřečníci, posluchači, tak prostě lidi nemají tohle analytické myšlení, zamyslet se. Ne, nemají, protože úmyslně jim to bylo sebráno. No a proto volí tak, jak volí. Ano. To je samý s tím ano. Spousta lidí teď najednou zapomněla na to, co bylo v době covidu, jo. Jak se chovala vláda i Babiš, jo. Najednou a zapomněli, ale co se jim nelíbilo tak... na ano a teď. No. Je to pravda. Tak jo, Verinko, rád jsem vás slyšel. Jo, a ještě poslední věc, jak jste mluvil o tom vašem případu, tak já mám pocit, že to bylo nějak ze začátku, kde byl u vás Tomio a myslím, že reagoval na otázku nějakého posluchače, který se ptal v tom smyslu, že by o tom SPD mělo mluvit veřejně a myslím, že Tomio řekl něco v tom smyslu, teď budu parafrázovat, že by to třeba rád udělal, ale... obává se, aby vám neprokázal medvědí službu nebo nenadělal víc škody než užitku. Že když by se do toho vložilo SPD. Mám pocit, že něco takového... Ano, něco takového říkal, ale nebyla to pravda. Protože jak se ukázalo, tak nám nemohli uškodit. Aha. Jo, nemohli. Tam to bylo totiž předem domluvený. V okamžiku, jak jsme byli začali vyšetřovaný, tak už věděli, že budeme odsouzený. Dokonce jeden ten policajt, když mě obžalovali a pozvali mě k výslechu, tak už mi se splet a řekl obžalovaný, to je odsouzený. Jasně, jo. Jo, odsouzený. No. Pane odsouzený, jo. Pak Ježišmarja, teď jste... Tak vám to bylo jasný už dávno. Přesně tak. Ježiš, ty jste obžalovaný. No. Bylo to předmaný. A nebo jestli nemyslel to mi i na stranu, že by to škodilo straně, že jo? Ano, to spíš. Že SPD podporuje stalinistu Skálu v uvozovkách, že jo? A dezinformátora Svobodné rady, takhle třeba. To bylo i z druhé strany. To bylo spíš než to první, že by to poškodilo. Což jako na jednu stranu to chápu, no.
protože ty nálepky, lidi prostě si přečtou titulek a už jedou v těch nálepkách, že jo. Prostě nepřemýšlí. Víte, a zase vám musím podporovat, je to logické, co jste řekla, ale na druhou stranu, tenhle ten mainstream a tenhle tak pětikolka označují SPD neustále horšími a horšími nálepkami od xenofobu po extremisty, takže tam já jsem nechtěl, aby nás podpořili, já jsem chtěl, aby hovořili o porušení ústavy a listiny práv a svobod na svobodný projev, že jsme stíhaní za, za slovo a to mohli říct. Já si spíš myslím, že to bylo dvousečný, že si dávají sakra pozor, aby cokoliv jako proti straně. No, no jistě, to byl ten důvod. No. Tak děkuju vám. Mějte se. Díky. Nashledanou. Naschle. Já bych to osobně udělal. Tak tady mám mail. Dobrý večer. Veřejně prohlásil Pepe Kliskoč a ta telefonistka Pekary, že s ANO nikdy nepůjdou. Není to jen podvod? Prosím vás, to jsou jenom za prvé. Pepek Vyskoč, jak říkáte, no tak on to je, když se vystrčili, to Vyskoč je úplně příznačný jméno, protože to je Šašek. Naprosto směšná figurka. Tak toho nikdo nebere vážně, i když je druhý nejvyšší ústavní činitel, což je tragédie. A ty telefony se prodejkyni, neúspěšné prodejkyni telefonu Pekarové, tak se nedivte, protože ona moc dobře ví, že to je to jednání ODS a ANO je labutí píseň z celé TOP 09, protože ta už se samostatně do sněmovny ani náhodou nedostala. Takže proto takhle kalí vodu. A vůbec to nejsou důležité osoby, protože mezi námi paní Pekarovou ve sněmovně nebere nikdo vážně, protože všichni vidí, jak je neskutečně blbá. Tak jdeme na to. Teďka vemu SMS-ku. Musím brát jednu SMS-ku, jeden telefonát. Tak, teď tu SMS-ku. Dobrý večer, přeji, pane Kapale. Pozdravuji posluchače. Nevím, jak je tomu v Čechách, ale u nás na Slovensku musí profesionální voják aktivně na tom pracovat a mnohdy táhnout i ze zákulisní nitky, aby se někam dostal na misi NATO nebo OSN. Jasně, takové vyslání na misi mi přijde rozkazem. Ale ten rozkaz nikdy nepřijde jen tak mírnix týrnix, náhodně. Inu, už jenom z tohoto faktu je jasné, že pan Koller byl v minulosti orientován pro NATO. Samozřejmě člověk může časem cokoliv přehodnotit a vlivem zkušeností změnit i názor. To se stává, jsme přeci lidé a dopouštíme se omylů. Proto nelze panu Kollerovi vyčítat změnu názoru na NATO, jenomže právě proto by neměl ani pan Koller nikomu vyčítat, pokud změnil svůj názor z mládí. Ne, nadarmo se říká, mladí pochábí. No nic, člověk pokud dokáže balast nevnímat, tak jsou vojenské analýzy pana Kollera stále dobré. Člověka jenom mrzí, že tam v Čechách dokáže takto poštat vlastence proti sobě. Zřejmě bude opravdu konfliktní osobnost, jak se tvrdí. Děkuji, sůstou Slavo, Kiš z Komárna. Víte, a já jsem už o tom hovořil, pane Slávo. Já jsem sem bral pana Kollera na pořady o vojenství, o výzbroji, o válkách, nikoli o politickém komentování. Na to jsem měl povolanější lidi, studované lidi, politology. A on ze začátku to plnil, ze začátku ty pořady byly dobré, ale on potom začal se nechtěl bavit o tom, o té své odbornosti, kterou nespochybňuji, on je chodící encyklopedie, ale furt se nadspával do toho dehonestování každého a všech. Tak, teď mu zase telefon. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Je to tam slyšet. Dobrý večer. Tak, už můžeme. Jo, můžeme. Takže já jsem myslel, že ještě mluvíte. Takže já jsem prostě opravdu překvapený panem Kollerem, jo. To je nesmysl. To, co dělá, je Kapal, NATO Kapal, Okamura Kapal, to prostě nejde doložit. To nejde doložit, jo. Můžete doložit cokoliv, ale tohle to se u vás ani u Okamury nikdy nebylo.
Ani jednou to nezaznělo, ani od jednoho. Ani jednou, jasně, to je blbost. To je na absolutní blbost. Je pravda, že jako vojenský odborník jsem si ho vážil. Já taky. I dneska si ho vážím. Já taky. I dneska ho poslouchám. Akorát vždycky, a to i u těch dnešních jaksi nových médií, kde on se jaksi předvádí a tuhle ty keci tam dává, tak mi to doopravdy pobuřuje. No, to je jiná věc. Ale faktem je, že já dneska jsem se vlastně vyjádřil třeba na Nové republice několikrát hodně drsně proti tomu, co se říká o Rusku a takovýhle. A faktem je, že jsem byl taky zablokovaný nějak, jo? Takže ono to funguje všude. Hmm. Ale jinak, jo, abych se ještě představil, Václav Odrážka z Plzně. Já vás hezký poznám po hlase. Hezký den vám přeji a přeji vám hodně štěstí vlastně a hodně úspěchů. Faktem je, že asi v našich letech už těch úspěchů nebudeme mít moc. No. Akorát spíš, jestli tohle ta vláda ještě bude pokračovat, tak půjdeme do kopru všichni. Půjdem, ne my, ano. Ale i děti a ano, vnuci. Bohužel. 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 A myslím si, že tak to bude, protože tohle je tak nezastavitelný, že by to mohl zastavit akorát to opravdu no, Bůh. A Bůh, na kterýho asi věříme oba dva stejně. Přesně tak. Naschle, dobrou noc. Tak a jdu na další SMSku. Dobrý večer, k tomu, čemu a komu sloužili například policejní šéfovi, připomenul, že jistý pan Červíček sloužil i v posteli, než od té stvůry utekl jisté paní Černochové, co stojí za rozdáváním vybavení armády České republice Banderistánu pochybným neziskovkám, které to pak také dávají banderovcům. Taky stojí za okupační smlouvou s nejteroristější zemí světa, USA, Jirka Pardubice. Ano, přesně tak. Máte pravdu, pan Červíček taky. Ale pokud vím, tak ten se necpe někam mezi vlastence. Takže jestli se, tak to já o tom nevím. Ale je to tak, já znova říkám, Standa Humlu, dej mu pánbu lehký nebe, tak byl to můj kamarád, opravdu jsme si rozuměli, seděli jsme vedle sebe 10 let, teda 8 let, 4, 8 let vedle sebe jsme seděli v zastupitelstvu, kamarádili jsme se, navštěvovali jsme se, ale přesto uznal, že ten policajt v něm je. A je to tak, soud je to v těch lidech. Tak a jdeme dál. Dobrý večer. Podívejte, pane kapele, my vám věříme a stojíme za vámi, to 100%. A o panu Kollerovi, ale i jiných si už bohužel myslíme své, prostě nedobré charaktery. I ty příčovy, takzvané vlastenecké setkání, byly bez vás opravdových vlastenců trapné. My se z toho melazmu prostě asi nedostaneme. Měl jsem tak trochu za to, že by pan Okamura mohl zvednout kartu pana Skály. Ti se však bezvýsledně hledají a šanci ve volbách už nemají. Nejdou lidi a paní Konečná to nespasí a pan Okamura by to asi nechtěl. Pan Reichl, v tom se čert vyzná, oč tam opravdu jde. Takže suma sumárum, jsme asi tam, víte kde. No, snad to ještě nějaká šance zbavit se těch zločinců bude. Držme si palce. Pevné zdraví a nervy přejí Marian K. Severní Morava. Víte, to je přesně ono, pane Mariane. Vy jste to popsal to, co říkám já. Pepa Skála je skvělý chlap. Byl by to skvělý prezident. Opravdu skvělý prezident. Nejlepší z kandidátů, který tam vůbec byli. A to říkám, i když byl Jarda Bašta, je můj kamarád. Tak Pepa byl lepší, by byl prezidentem. Už jenom proto, že byl rétor, mimo jiné. Ale ta nálepka stalinisty v současné době, to je polibek smrti. A to si musí uvědomit každý předseda každé strany, každého hnutí, že by to byl polibek smrti pro celou tu partaj. Je mi to líto, ale je to tak. Takže spojování s komunisty já nevidím jako reálné. A já, asi by to nechtěli ani členové SPD. Já taky ne. A nejsem člen SPD.
Další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Zdravím. Já vás taky zdravím. Tady Věnek, Skalák, Vysočina. Víte se, jak jste říkal o tom Aspen institutu, tak vlastně oni vlastně ovládají všechno. Ty lidi vlastně od soudnictví, celou vládu, průmysl, všechno. Všechno, ano. Všade vlastně mají svoje lidi. Ano. To je šílený. Oni si je vychovávají od mládí. Představte si, že Petr Fiala byl od studentských let vychováván k tomu tím spolkem, Landsmannschaftem německým, aby jednou zastával vysokou funkci. Ti lidé jsou vychováváni. Aspen Institut je jednou z těchto výchovných stanic. No právě i ti, když vezmete i ti odbory, jo, tak tady vidíte, že kdyby měli teď odbory tlačit, tak není, jo, to je všechno ošetřené. Jo, i přes ty tohle. A ještě jsem chtěl říct, já taky mám strach, když mám s váma mluvit. Víte, já jsem byl zvyklý taky, za to starého režimu se člověk našlapal opatrně, jo. A já mám strach, abych vám neublížil něčím, rozumíte, když s váma mluvím. Jo? Proč? Vy jste takže, trochu blížit. Já vím, no, ale rozumíte, všechno se nechá zneužít, jo. A myslím si, jako, že třeba se víc lidí bojí. No, nevím, já třeba to pana Skálu, on jako řekl, že jste byli jako zatrestaný, jo, ale vás teda nemenoval, ale myslím si, že se taky nebál, jo, aby vás do toho nezapojoval ještě takhle někde, no. Nevím, to je můj názor jenom. Dobře. A jinak bych vám chtěl říct, pozdravujte tu pravdučku. Jo, budu, až ji uvidím, taky to vyřídím. Děkuju. Hodně zdraví. Taky, naschranou. Naschranou. Tak, jdeme dál. Jen co to tady otevře se mi. Tak. Dobrý den, pane Kapale. Koller nevysílá u Bureše, ale u Havla na paralelně. Jinak děkuji za použití odkazu na DVTV s Kollerem. Toto jsem vyhledal a vám poslal já. Hodně sil v další práci a zdraví vám a celému Svobodnému rádiu přeje Tonda Pangrác z Ostrova. Tak mě to teda posílal Martin, ale jestli jste to poslal, tak děkuju moc, protože to bylo velmi, velmi zajímavé a je to velmi důležité, aby to lidi věděli. Takže díky moc. Ale on vysílal i na, u toho Bureše, protože to jsme, to, jednou jsme to tam, Martin mi to přeposílal, tak vysílal u toho Bureše a nadával tam, urážel tam mě. A faktem je, že to bylo v přímém přenosu, když to bylo vysílané a Petr Bureš to potom do toho archivu vymazal, ty urážky. Jo, v přímém přenosu to bylo a v archivu se to neobjevilo, takže to Petr Bureš vymazal, protože se mu to zdálo taky přes čáru. Tak. Další SMS-ka. Dobrý večer. Pepa Skála by se měl trhnout od KSČM, založit nový politický subjekt, přetáhnout lidi s tím, že podpoří SPD, nic jiného bych asi neviděl. Pokud by se ale v tom případě necukla trikolora, jinak jsme, víte kde, zdraví Petr z Luxu. Víte, ono s těma spojení s těma komunistama je velice problematické, protože ono už je to sice 33 let po pádu režimu starého, ale to stigma tam je pořád. Jo, tak jako jsou tam stigmata z druhé světové války ještě, tak u těch komunistů to stigma je také pořád. Takže nevím, jestli řekl bych, že by to spíš uškodilo. A i kdyby Pepa Skála založil tu novou stranu, já už jsem mu to radil dávno, když prohrál poslední volby ještě s Filipem o předsednictví, ale zase vždycky by byl označován jako komunista. Vždycky, i kdyby se jmenoval jinak. Vzpomeňte si, po 90. roce se přejmenovali komunisti na Slovensku a stejně nasovali jako nějaká levice a stejně o nich mluvili všichni, včetně novinářů jako o komunistech, i když už se tak nejmenovali. Takže ona, ta nálepka, ta se nedá
slepit, nedá se odstranit. Ta tam je vždycky. No a co se týče Trikolory, tak ta by určitě spojení s KSČM určitě nesla velice nelíbě, ale já jsem přesvědčený, že ani nikdo z SPD by se s komunisty spojovat nechtěl. Nikdy o tom nepřemýšleli a nechtěli by se spojovat. Tak mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Kamioňák Václav Pícha. Zdravím. Zdravím. Chtěl jsem vám říct, že u mě proběhlo za posledních pár měsíců spoustu změn. Já už volám od sousedů z Německa, ale a budu se těšit, že budu mít blíž na sraz, který jestli teda bude na podzim nebo někdy, až ho naplánujete. A chtěl jsem z jiného pohledu se na to podívat, tady na všechno tu politiku. Já si myslím osobně, že kdyby lidi měli, já vím, že by to asi patřilo spíš do pořadu s pánama, biskupama, ale kdyby lidi měli víc u sebe nebo v sobě Boha, tak by se takovýhle věci neděly, jako se dějou. Protože Bůh se ponížil před člověkem, ale člověk se před Bohem neponíží. Tak jo, pane Vásové, díky moc, nemáme moc času, chtěl bych udělat co nejvíc odpovědí. Mějte se moc hezky. Taky. Těším se, že se snad uvidíme na srazu. Já taky. Naschledanou. Naschle. Tak a tady máme další. Dobrý večer, pane Kapale. SPD snad se svobodnými. Nevím, jestli Tomio má ještě svoje aktuality z YouTube zmizely, stejně tak jejich tiskovky. Když jste je zařazovali do vysílání, nešlo by to prosím obnovit? Děkuji, věrná posluchačka a volička SPD Blanka T. z Brna. Oni ho tam totiž nějakým způsobem zablokovali a já se musím zeptat, ono se to dá najít, je to nějaké složitější, tak se to budeme muset naučit a já to řeknu Martinovi a určitě by to dával, jako to dělal dřív, ale to víte, tady je všechno, se dělá proti skutečné opozici, protože oni z ní mají strach, taky umlčují, jak se dá. Další SMS. Zdravím vás, pane Kapale. Jste pro mě první vlastenec. Teď jsem si poslechl DVTV s Kolerem z roku 2014 a jsem v šoku. Ten člověk je lhář a bonzák a hodně lidí ho už prokouklo. Co je to za podrazáka? Držte se, Radek a Dana z Valaška. Tak dobrý, děkuji vám, Radku a Dano, a jsem rád, že jste se hned podívali na ten archiv z toho DVTV, protože jste mi potvrdili jenom to, co jsem říkal já, abych měl to potvrzeno i od někoho jiného. Máte pravdu, já jsem přesvědčen o tom též. Je to lhář. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Co se týká demonstrací, lidé by si měli uvědomit, že tam jdou za sebe a ne za pořadatele. Nadávat u piva rozhodně ničemu neprospěje. Pláčeme marně nad rozlitým mlékem. Můžeme si za to sami. Zdraví Jiří Langmajer. Můžeme si za to sami. A všechno to vzniklo v roce 2021. Při posledních parlamentních volbách. Protože ty poslední parlamentní volby v roce 2021 byly sice zmanipulované, ale nebyly tak zmanipulované, jak se obávám, že budou ty příští. A tehdy se národ rozhodl, že radši dá milion hlasů marginálním straničkám, jenom aby se tam pro Boha nedostali hodně hlasů ten Japonec a výsledek tady máme všichni. Máte pravdu, můžeme si za to sami. Samozřejmě kromě nás, kteří jsme volili správně. Ale i tak jsme součástí nějakého národa a ten národ v roce 2021 zklamal. Další SMSka, dobrý večer. Musíme rozumně volit a myslet. Vypadá to zle. Eva z Ústí nad Labem. Paní Evo, vypadá to ještě hůř než zle. Protože oni mají totiž všechny trumfy v rukou. Oni mají prachy. Oni mají média. Oni mají vládní moc. Oni mají soudní moc. Oni mají policii pro sebe. Oni mají vojsko pro sebe. A my nemáme nic. My máme přesně to, co se volalo 17. listopadu 89. Máme holé ruce. Ale máme jednu výhodu. Je nás hodně. Je nás většina. Jsou nás miliony. 8,5 milionu voličů. Dejme tomu, že milion voličů,
jsou proti pětikolce, ale těch 7,5 milionů, kdyby volilo správně, tak se to už nedá zmanipulovat. To je jediná naše výhoda, že nás je hodně. Ale co svět světem stojí, a já už jsem o tom několikrát mluvil, tak ta většina se nikdy nezbavila strachu z té vládnoucí menšiny. Platilo to od starověku, platilo to už ze staré, no, tisíc let před naším letopočtem a ještě více ve starém Egyptě a platí to do... Tak, poslední SMSka. Dobrý večer. Stejně paradox, že jeden z největších komunistů je teď prezidentem. S pozdravem Alena z Vysokého. Paní Aleno, já už jsem to tady říkal, ale vadil jim, těm sluníčkářům, těm jeho voličům, vadil Andrej Babiš, že byl komunista. Andrej Babiš byl u komunistů kvůli kariéře, kdežto Petr Pavel byl komunista kovaný z přesvědčení, stejně jako jeho manželka, která byla politručka. Je to paradox a hloupost těch lidí, že jim vadil člověk, který kvůli kariéře se dal ke komunistům, a nevadil jim člověk, který, kdyby nebyla ta změna, tak by dneska dělal špiona někde proti Američanům a velebil by Moskvu. To je ta tragédie, přesně tak. A poslední SMSku, můžeme si za to, ale díky nějakému Rcheckému. Tak je to Marian K. ze Severní Moravy. Pane Mariane, zásluhou Rycheckého to měla jednodušší ta pětikolka, ale teď si vemte, kdyby nepropadlo 1 170 000 hlasů zbytečně a volilo by se správně, tak by ta pětikulka šla do kopru, tak by neměla šanci. Takže Rychetský udělal jenom udělal otevřenou bránu. Ale my, lidi, voliči, jsme tu bránu nezaklapli. Nechali jsme ji otevřenou a radši jsme ty své hlasy házeli někam postranníma uličkama. Tak to bylo. Tak, vážení, já musím končit, protože teď přichází další pořad, živý pořad ze Svobodného rádia, takže já to ukončím bez písničky tentokrát a abych moc neprodlužoval převzetí vysílání. Takže já se s vámi loučím. A my se uslyšíme až v neděli při obvyklém čtení.